Dobře. To se to nedělá. Lepší mít to, tak se to nedělá. Jak na tom stojíš? Takhle nebo takhle? A pak ty nohy. Tady máš. Tak se učí na skateu. Kája profík. A teď jsem naskoč. No ne. Jo, Volá, akrobat. Vidíš, zatočila si kousek. No, a teď si daj takhle došoupni. Dokážete si tady představit, že jsme tady měli lidi jako celý den. Dobrý, no. Víš, a pokročit jedno a to druhý, jak ty ukázala Monša. Jak jsem ukazovala já, přesně. Jak ti to